Ručně drátovaný andělíček s minerálem karneol. Je velice silný krystal, který je prostoupen vysokou energií, která dodává odvahu, klid, trpělivost a harmonii. Přináší pozitivní pohled na život. Má uklidňující vlastnosti a navozuje rovnováhu těla i duše. Podporuje bohatou představivost. Posiluje sebedůvěru, ochraňuje před útoky jiných osob. Je vhodný pro znamení beran, rak, štír, bík, lev, kozoroh.